Vážení přátelé, pojďme se nyní podívat na základy účtování o snížení základního kapitálu. Snížení základního kapitálu může stejně jako zvýšení základního kapitálu být prováděno různými způsoby. My se zaměříme na tři základní, a sice snížení základního kapitálu úhradou ztráty, zrušením vykoupeného vlastního obchodního podílu, respektive vzetí akcí z oběhu, a také na situaci nesplaceného upsaného vkladu. Pokud se jedná o vlastně snížení základního kapitálu úhradou ztráty, tak to znamená, že na základě rozhodnutí valné hromady dochází tedy ke snížení základního kapitálu, to znamená, na má dáti účet 419 změny základního kapitálu, tedy ještě ta změna nezapsaná do obchodního rejstříku, a na straně dál účtujeme právě úhradu ztráty, to znamená 431 výsledek hospodaření ve schvalovacím řízení. V případě, že dojde k zápisu tohoto snížení základního kapitálu v obchodním rejstříku, tak samozřejmě přeúčtujeme 419 změny základního kapitálu dalově na má dáti 411 základní kapitál. Pokud by se akciová společnost rozhodla vykoupit vlastní akcie, aby je následně použila na snížení základního kapitálu, tak jen připomeňme, že snížení základního kapitálu provádí v nominální hodnotě, zatímco snížení likvidaci vlastních akcí provádí v pořizovací ceně, a potom tam vzniká tedy v rámci účetnictví diference, kterou je potřeba odúčtovat na ten, který účet dle rozhodnutí valné hromady. Poslední situací je případ nesplaceného upsaného vkladu, to znamená, společnost upustila od vydání nových akcí nebo obchodních podílů, a v tom případě dochází následně tedy vlastně ke snížení 414, to znamená základní kapitál na má dáti, a 419, to znamená změny základního kapitálu na straně dal. Snížení základního kapitálu v Manistři řešíme podobně, jako jsme řešili zvýšení základního kapitálu, tedy účtujeme na základě interní dokladu, jednotlivé účetní operace a jednotlivé pohledy. To znamená, pokud valná hromada rozhodne o snížení základního kapitálu s tím, že budeme hradit ztrátu minulých let, právě snížením základního kapitálu, zaúčtujeme to tedy na základě interního dokladu. Pro zaúčtování využiju opět variantu rozúčtovací položky uvnitř interního dokladu a účtovali bychom zapsáním správních účtů na stranu mádáti a na stranu dal. To znamená, v tomto příkladě bychom účtovali na mádáti účet 419 a na straně dal účet 431 a danou částku. V situaci, kdyby následně došlo opravdu k zápisu snížení základního kapitálu v obchodním rejstříku, účtovali bychom na základě dalšího interního dokladu v daný den, a to na má dáti 411 a na dal 419.